tuhle čestu, ani nemůže dát nikdo do zem. I vem ganu, yes, yes, yes. Mám všechno. OK, tak já mám shieldy, no. Dej mi nějakou zbraň, okay, prosím. Dej mi nějakou zbraň. Ale dej mi nabaj, dej mi nabaj. Do čeho? Jo, tady, na. Já mám všechno, prosím. Jako mám revolver, no, Juki, nevím, co mám dělat. Kryju záda. Pojď někoho bušnout. No jo, nějaký healer. Tak pojďte na tu druhou šestu. Dole, ty back. Back, 30 white. White, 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 white. Ty kundo. Šekněte ho. No, tak jebu. Nice pumpa. Ježiš. Oh, tam je tape guy. Já nemám tu broku jeblou, ale... Nice, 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 okej. Okay. Nice. A ty spek. Knock, 80, nice. Kde je? Puste! Já nemám matro, nemám matro. Je na hit, dead? Počkej, za boxu. Počkej. Nemůžu shakeovat. Osmdesát? Ježiš, já nemám nabé v TMC. Ahoj Morix, po druhý. Čuk, čuk. 360, krekle jde. Co jsem dělá? Oh! Oh! Nahit, nahit, Juki, nahit. Má tak 60 bílý. Ježiš, kámo, tomu jebe, ne? Pohodě, já mám 4 crushpady, já si klidně za něj půjdu. Kámo, 22 vajde, legit na hit. Dobrý, jak půjdem rovnou do misty pro rift, jebe. A přestaň utíkat, má ještě papričko, kurva. Má, no. Plus castum... Plus castumky, okej, bro. Už je zakládám. Kód ahoj 11. To mne je barný, yes. Jak co by se stalo, že hraju s Jukem? A střílí po mně Juky. Aha, to nejsi ty! Ježe po mně střílíš ty? Ten borec vysprejoval půlku zásobníku a nic netrefil, vole. Ne, Juky! Pomoc! Davaj! Haló! A ty píčo! Krajek? Kamo, že po mě střílí Juky zase z prdele, protože ten týpek nic netrefil, chápeš? U mě jsou dva, jo, by the way. O ježiš, já jsem kokot. Dobrý, on je trash. Už jenom jeden. Revivuje ho, já tam skočím, kde? Já? Aha, tak to. Free, jsou tam nějaký shieldy navíc? Kurva. A to pro vezmu. 43, 43 makro. Ne, on vezme ten rift. 51, 51. No tak pojďte, zabijte si ten. Tam je ještě druhý, Juky, čuj. Tam je druhý. Hlava, hlavu dostal. Vzadu je druhý ryf. Dead! Kde je druhý ryf? Tam vzadu. Pojď tady auto. To dostal tam, ale dostal prostě hlavu, jak v tom struku, jak tam skakal, tak dostal za hlavu. Já jsem mu dal jeden hit a chcípl, no. Já jsem mu dal to vyvím, že jo. A pak... No, miniška, ale... Nevím, kde jsem ho vyhodil. Jdem do zóny, ale na to jebem. Na ostrově jsou, jdem tady na tyhle. Tady. Juky, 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 Juky. Juky! Ale proč? Nemám nic. Aha, tohle je úplně jiný trio, ale asi. No, říkám, no, já jsem věděl, že to je jináčí trio, já jsem to věděl. Já jsem to tušil. Já jsem to nejazykl. Já jdu na ně, ale...
Pojď. Já jdu do zóny, halo, jdi se rozhodnout. No však oni jsou přes zónu. A jdu po mně, ty pci. A pojede já nás. Já tam jedu. Ty pičo, máš loď? Mám auto. Aha. Já už za ně jedu. Dozad. Já Marek se u nich, jo? Tak to je pušem. 50. Dostal jsem 20. Ještě nemám makro, hej. Bacha, Marek se záda nahoru. Blíží se ti dozad. Minus 40. Já mám aim. Potřebuji help, prosím. Nemůžu, já fajčím s těma. Ježiš, že ne... Já jsem dead! Ne! Jo! Pomoc! A. Halo! Pičo, hořím! Auto! Pičo, hořím, kurva! Ty nemáš chamo, jenom mám movement, kurva. To je vejst. No já jde autem, jako proč. 40 dead. Nezaražíte. Schody, jak jsem se toho všiml. Já chci zrovna editnout ty schody, já ty to editneš, ty maška. Já přitáhnu harponou. A já taky. OK, nepřitáhnu. Nemám shieldy, no. Juki je kreklej u tebe. Teď kreklou. 75 harponou. Já jsem harponou, kokota. Kár. Mám ho já, bro. Dufo, jaký nulej na servu, co ti zbere? Alo, nekam. Čau, vytrh se. Neříkal na nás, to říkal na ty týky, co jsme zabíjeli, že jsou tu co bude. On čem tady pak tam bejskuje? Já. Nice, kamo, já jsem musel na edit mapu asi. Oni tam leží bejskují. Kde? Tam, no, jdem tam. Ne? A tam je nahoře, tam kempí na rampě. Je to. Dead? Gamma rarest. What the fuck was that? Go, bro. You get a macho. Pojďte tyhto. Jdu. Ale jdu je jakože jdu, jo? Tak nejdu. Čau hoši. Tak nic. Čau hoši, po druhý. Ne, je ne! Ne. Skoro. Yuki, na tebou je tapek! Zaboxuj mě! Oryx! Pohadě, já kryju, bro. Ty vole, jaký madman jsem tam naskočil. Rýva, halo. Dostal 60 white, zas prostě. Já chci vlastně skočit do boxu a dát mu noskou. Tak to teďka vlastně ještě si dal 60 white, že jsem mu dal. Tak počkej, jdu mu do boxu, jdu, počkej. Nespray ho pořád, ale nech ho. Nech ho. Dělej. On pořád utíká. Ježiš, nech ho, prosím. Já nemůžu najít, ale. Mě last. Počkej, on krenkuje, v pohodě. Já mu dám ten. Pojď, já mu dám noskou. Ne, Yuki! Ty kondo! Zastav mě! Jsem rád, že to je... Jsi čurák. Okej. Já mu dám noskou. Halo, však kolik je lidí? Však jste proti bombu. Aha! Ježiš, to je last? Ježiš, to je last? Já
Já mi to běh. Kamu, tak já řeknu, že to je last. Já tak jsem pravil, že last je pri mně. No však, já jsem říkal, že jsme proti dvoum ještě. Takže Amorik zajebal. Dej mu snipe nějakej. Jaká programatorka? Ne, prosím tě, radši ho zabij, Markse. Tak ale nehráme na Arena Pointy, ne? Bro, já hrám only na Arena Pointy. Nehrám jak vyhled. Tak kde ti vyšla? Kamo, Morixy! To robí. Jestli prohraješ, hrajou za tebe hity, prej. Ty piča. Hej, jednož tam je Yuki Morixy, zem. GG.